Za prvé, nezabiješ, ledaže bys měl správný důvod. Za druhé, nepokradeš od těch, kdo jsou ti jako rodina. A za třetí, nesesmilníš s jejich ženami. Jestliže se dopustíš těchto hříchů, budeš muset zaplatit tu nejvyšší daň. Kde on tam? To jsem já, Hamlet. Dej si nahlídat, milá Gertrudo. Že to ale máme krále, co? Má pomsta, ale přijde. Bratr se to dozví. Královna se s vámi potřebuje okamžitě promluvit. Jak krvavý a zbrklý činci spáchají. Už sebe sedím v pokoji, když... Zjeví se Hamlet. Ve jménu Hamlet.